Já tak jsem čekal, že holky ze sobě jsou, které udělají peklo, nějaký jako transparenty, vůbuzely a takový a nic. Pozor! Je odstartováno, zde hasové suky už jsou u základny. Základna klapla velmi dobře. Zdeha sobě suky dneska. No, já si myslím, že na to, s jakým matrošem běhají, je to velmi solidní. Ten rychlejší terč byl levý, 19.85. Výsledný čas pro Zdeha sobě suky 20.47.